Takže zdar s lidi, pardon, zdar s lidi, tady Xi, já vás zdravím a vítám u mého dalšího videa ze hry Farming Simulator 2013 po dlouhé době. Jak si můžete všimnout, jsme na jiné mapě. Tato mapa se jmenuje, kurňa, se jmenuje, jak se jmenuje, In Marksveld, nebo něco takového. Pardon. Mám kašel, nebo začínáme kašel. Takže tak. Tak. Tato mapa, mně se je docela velká, jsou tady hodně velká pole, jak si můžete všimnout samozřejmě i pole na trávu, jo, nebo louka, by se dalo říct, jo. Prostě ty pole jsou tady ohromně velký. A líbí se mi to grafické zpracování, jo, vidíte ta tráva. Vidíte, jak je nádherně zpracovaná. To takhle vypadá, když je posekáte, je úplně prostě nádhera. Jo, kukuřice taky, určitě to najdu. Tady jo, vidíte. Kukuřice taky úplně, jako samozřejmě, že takhle placatý to bude vždycky, jo, jako taky nádherně zpracovaná. Tak, ale já jsem se rozhodl, že já už mám tady teda rozjetou tu kukuřici, ale... Ne, dobrý. Já už mám tady tu kukuřici rozjetou, tu kukuřici si dodělám mimo kameru. Tak, ale dneska budeme sekat pšenicu. Pšenici. Tak, a na to potřebujeme v obchod. V obchod. Ještě si tady nějaký prodáme, nějaký věci, co nechcem. Tady ty dva pro... Protože já vlastně čtyři... Já jsem dal koupit ty... Prodáváme... Prodat. To si. A prodáme. Si necháme. Prodáme. necháme. Prodáme. Necháme, o, tady to. Tady to prodáme ještě. No, dobrý. Tak jo. Tak, ikon. Myslím, že tolik nemluvím, ale já si nechci nějak moc mluvit, protože, nebo jako chtěl bych, ale nemůžu, protože mám kašel, nebo chrapot, nebo něco takového. Tak, a co si koupíme za komba? Pardon. Co si koupíme za komba? Něco takového. Jo, koupíme něco takového. Ne, koupíme něco takového. Koupíme něco jiného než klas, asi. To je? To je jedno. Edit, Richter Slam. Aha. Jo, to je tohle. John Deere. Tohle nebo tohle. Koupíme si tohle. Tohle nebo tohle. Koupíme tohle. Jo, jinak tady tam na téhle mapě můžete kolečkem na dolů nebo k sobě. Se jakoby to. Kolečkem dolů zase to, ale lepší máte. Stisknout to kolečko, tak. Já doufám, že to bude dělat tu slámu. Jo, tady to si vypnem. Možná jsem si měl koupit větší lištu, no ale... Třeba to je nějaká kráva.
To si tady necháme zaparkovaný, koupíme něco jiného. Nebo tady to spíš prodáme. Ježiš, to je nějaká kráva. Já jsem chtěl tady toho, ne tady, ne to, co mám, já jsem chtěl toho druhýho. Bože, já jsem taky... To, matlajs. Prodat. Prodat. Kde seš, tady seš. Tohle jsem chtěl. Je. Yeah. Ještě se koukneme, jestli tady není, ne. Ale ho... Huby. Stejně na to není lišta, je. Dáme do zádu. Čeri dáme. Aha, takhle. Je. Kerem. Jdem tady na to pole hned, takže... Laguje se to pěkně, musím uznat. Nebo pěkně, ne. Hodně. To je? Já tu lištu ztratil. Ježiši Maria, tak tady to asi prodám. A prodat, ne, prodat! To kurňa. Ne, tohle, prodat, tak. Jo, tady ta mapa se mě líbí hodně. Já už nevím, co bych měl říkat, tak proto říkám tady to. Ježiši, ono to je převrácený. Bože. Na chvíli, tak počkejte chvíli. Tak už jsem zase tady. Jsem to asi udělal tím nejlehčím způsobem, jakým to šlo. Prostě jsem to prodal a koupil. Tak. Jedem. Hurá. Co, trávu? Jedu na dvojko. Minus. Kurňa. Dobře, pojedeme na jedničku, kde je jedna, tady. A laguje se to pěkně. Dá hodně. Lepší. Snad. Tak. To bychom si zatím mohli povídat. No. No, prostě mě zdá, že se to tak trošku zatočilo. Ne, zatočilo dobrý. Se mi fakt jenom zdál. Tak, co bych vám mohl tak říct? No, jedeme, sekáme, lagujeme se. Tak, laguje se to. Až dost šíleně se to laguje. Ale vypadá to pěkně. No, já samozřejmě nebudu tady to. Nebudu tady takhle točit to pole celý, jak posekám, to samozřejmě ne.
chci to mít jakoby v nějakých intervalech, nebo neboli, že tam dám nějakou hudbu. Potom, nebo prostě jako se střídám to a dám tam nějakou hudbu. Pokusím se tam dát nějakou hudbu teda. Tak. Tak. No jo, ale jak já to udělám? To je jedno, já to prostě pokoumu, když tak budete bez hudby. Bohužel teda, no, ale... Tak jo, tak teda... Zatím... Nebo, já to dojedu a potom to. Nebo, tak za... Takže jo, lidičky, bohužel, omlouvám se, ale budu muset předčasně končit. Tak se zatím mějte a zdarec.